Pozor, děti, hračky končívají plačky. Jugu, leze ti tričko, Rogere, necháš toho? Vždyť jsem říkala, že jsi rozený pedagog, myšáčku. Matko, prosím tě, neříkej mi přečáky, myšáčku. Esky, máš bouchačku. Kde ji chceš odpálit? Bacha, kucí, jde sem řídě. A je. Dobré jitro, pane řediteli. Dobré jitro. Proč jsi mě nikdy neseznámil se svými žáky, myšáčku? No? Maminko, jestli dovolíš, tohle je Wilhouse, Louis, Roger a Bart Simpson. To je ten Bart Simpson, o kterém pořád mluvíš? Na. Ale vždyť vypadá tak mile. Já jsem milej. Co jsem? Nepůjdeme, maminko. Čau, myšáčku. Fakticky odpálíš? No proč ne? Tady to bude s vodotryskem. A teď si musím zahrát na děvčátko. Jistě, maminko. Počkám na tebe. Šťastnou cestu! Oh. Nikdo nesmí opustit budovu! Míša! Mami!